Ahoj, vítám vás u dalších zpráv z My Little Pony. Dnes jsem našel docela dobré novinky, tak jdeme na to. V květnu 2022 vyjdou nové komiksy z Netflixovských poníků, vypadají dobře, co vy na to? Možná udělám unboxing. Mutování My Little Pony pokračuje, tentokrát to vypadá jako Steven Universe bez Stevena Universe, ach jo, a to jsem si myslel, že to nemůže být horší. My Little Pony, Make Your Mark, animovaný seriál, který bude mít premiéru jako 44-minutový animovaný speciál na Netflixu 26. května, po němž bude následovat zahájení stejnojmenné 8-dílné série 26. září. Druhý 44-minutový speciál, My Little Pony, Winter Wish Day, bude na Netflixu debutovat 21. listopadu, tak snad to nebude sračka. Tak to je vše, pokud máte další novinky, o kterých nevím, můžete napsat do komentáře, zatím čus.